Sponzory tohoto pořadu jsou prodejce satelitní techniky Omko Digital, Rádia KIS a Astra, vaše satelitní televize. Pátá schránka s HDčkovým satelitem byla nalezena. Už v pondělí kolem 21. hodiny ji objevil Petr Mazanec z Chomutova. Gratulujeme. Tentokrát jsme se pohybovali v oblasti Národní přírodní památky Komorní hůrka, která se nachází asi 2,5 kilometru jižně od Františkových lázní. Jedná se o nejprobádanější a nejmladší sopku na našem území. Zajímal se o ní i znamenitý literát, ale také vzdělaný přírodovědec Johann Wolfgang Goethe. Poprvé se sem vydal v roce 1806 a následně místo navštívil ještě 16krát. Sopka zde vznikla jediným výbuchem před asi 850 tisíci lety. Ve 30. letech 19. století nechal Kašpar Maria Hrabě ze Štenberka do úbočí Komorní hůrky razit štolu. To trvalo celé 3 roky a chodba nakonec dosáhla sopouchu, takže spor o tom, jestli se jedná o sopku či nikoliv, byl vyřešen. Sopka asi nikdy nebyla moc divoká, sem tam nějaké to vyfouknutí popela, trocha lávy a dost. Vznikla totiž až v závěrečné fázi sopečné činnosti na našem území. V horní části kopce Komorní hůrka je nápadný kráterovitý útvar. Není to ovšem původní kráter, ale starý lom na sopečný prach, kterým se upravovaly cesty ve Františkových lázních. Národní přírodní památkou byla Komorní hůrka vyhlášena v roce 1951. Po turistických značkách se dostanete z lázní až na Komorní hůrku, v jejím okolí pak vede naučná stezka. Sponzory tohoto pořadu byly prodejce satelitní techniky Omko Digital, Rádia KIS a Astra, vaše satelitní televize.